pan vyměňovač. Jo, já jsem největší pan vyměňovač. Pan vyměňovač. Jo. A kde je paní vyměňovača? Vyměňovat tak. Já to musím dostat to asi. Čau. Jsem musel nový záběr, ty vole, to bylo čumě. Ty vole, teď natáčí někam úplně do řití. Ale prosím tě, natáčím do řití, jo. Natáčí to největší řití. Tou dírou máš tam mohl dobře zazumovat. Nestrkej to tam, ne? Tam nic není, ty vole. Jasně, tu dá monitor. Daj tu monitor. Ty vole. Už se máš na boku. Ty vole, vám ještě někdy něco půjčím do ruky, co mi to udělalo.